Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu hry The Sims 4 na rozšíření život na venkově. My dneska určitě budeme pokračovat v tom úkolu, jak má tu pochůzku, že má přinést ty houby tomu chovateli zvířat. 6 ostrých hub, tady píšou, že je můžeme najít v ostružníkovém lese, nebo je vypěstovat, že ho na domácí zahrádce a že se prodávají v obchodě. Takže to bych určitě chtěla dneska splnit. Ty běž prosím tě na záchod, než se tady stane nějaká nehoda. Ty jsi v pohodě a ty jsi taky nějak tak v pohodě, takže my se tady postaráme asi o naše zvířata. Pozbíráme vejce, rozházíme krmivo a vyčistíme kurník. Tak, ty si můžeš teda jít vzít něco k jídlu. Vzít si zbytky. Tak, pozbíral 4 vejce, takže ty si dáme určitě do lednice. Tak. A máme nějaké hnojivo, tak to si určitě necháme u sebe. A my teda půjdeme asi zase někam do toho lesa. On jde zítra do práce, nebo jo, za 10 hodin jde do práce. Já možná dám zase, aby pracoval z domova. A půjdeme se teda podívat po těch houbách. Tak, já jsem zpátky doma s Filipem, protože jsem zkoušela najít ty ostré houby, ale prostě nikde je nemůžu najít. A tak jsem si řekla, že prostě zkusíme koupit na tom trhu, který ale otevírá v 9 hodin ráno. Takže my se o něho trošičku postaráme, dáme ho spát a ráno určitě zase vyrazí do práce. Ty můžeš odnést ten talířek a můžeš jít třeba vyšívat přírodu. Velký kruh, houby. Tak. Tak si ty houby alespoň vyšijeme. A ty můžeš šít něco namalovat. Tady máme asi něco dokonce vytvořeného. Takže to prodáme a můžeš dělat letní dekorace. Tak, ty se běž na to vyspat, na to hledání, nebo spíš už na to nakupování jenom. Máme 725 simoleonů, to není moc. Musíme určitě nějak vydělávat simoleony. Máš to hotový? Máš to hotový, takže to prodej za 165. A mléka můžeme taky prodat. Proč ne? Běž se najíst. A půjdeš taky spát. Ty můžeš jít taky spát. A já to střihnu, než se někdo probudí. Tak, my už probudíme Filipa. Dala jsem mu práci z domova. Teď nám tady psali ještě, že uvažuje mladý kohout o tom, že kvůli nedostatečné péči odejde. Kde ho máme? Jo, oni mají hlad, takže rozházet krmivo. Nakrmíme, nakrmíme. Tady to můžeme vymazat všechno. Tak. Ne, to jsem nechtěla. Pozbíráš vejce. Vyčistíš kůrník. Tak, zase získala nějaké hnojivo. Můžeme prodat. Tak, a co ta naše kráva? Umíješ, nakrmíš a podojíš. A vyčistíš i přístřešek a potom půjdeme na ten trh. Ještě máme čas. Ty určitě se jdi ještě najíst, než půjdeš do školy. Thank you.
Obohacené mléko, 6 láhví mléka. Kvalita výborná. Tak, to dáme do ledničky a tady ty můžeme prodat. Tak, jdi se najíst ještě a pojedeme na ten trh. Tak už má hodně toho hnojiva, takže určitě něco potom pohnojíme. A my teda pojedeme na ten trh. Tak, jsme tady. Takže zkusíme, jestli tady seženeme nějaké ty houby. Potřebujeme jich 6 ještě ke všemu. Tady máme normální houbu. Malá houba. Jestli tady nebude, tak už nevím, kde to seženu. Zelené vejce, takže ty to tady nemají. Tak, zkusím ještě tady naproti, co mají. Tak. Ale teď jsem to omylem odklikla pryč. No a zatím to tady nevypadá, že něco bude. Kokos, to nepotřebujeme. Ovocný. Ale to můžeme koupit. Tohle taky koupíme. Ale tu houbu tady prostě nemáme. Zelenou houbu můžeme taky koupit, si zasadíme. Tak a to tady nemají teda. Takže koupíme tady ty věci. A musíme teda ještě přemýšlet, kde ještě najít tu ostrou houbu, abychom mohli splnit tu pochůzku. Co máme tady zasazenýho? Rajčata, ovocný strom, rajčatový keř a tady nebude asi nic. Takže jo, takže já se vrátím asi na chvilku domů, nebo já možná půjdu ještě někam zkusit najít tu ostrou houbu, ať s tím trošičku pohneme. Uvidím, jestli najdu nebo nenajdu. Tak nakonec jsme doma, já jsem proběhla snad celý ten ostružníkový les a nenašla jsem ani jednu kouzelnou houbu. Tady nám něco běží. Hele, tady máme nějakýho toho lišáka, takže toho určitě odeženeme pryč, než nám tady ukradne nějaký vejce. Ty tady můžeš všechno zalít, můžeš všechno prodat asi a to zatím všechno, co můžeme. Tady máme tu kouzelnou houbu. Tak, to chce odplevelit a ty potom teda budeš o sebe postarat, protože jsi docela vyřízený. Tak, ty si běž udělat domácí úkol. Vůbec už mě nenapadá, kde mám schánět tu ostrou houbu. Příroda, velký kruh, borůvky a maliny. Protože dokud je nenajdeme, tak se nehneme dál. Tak to nemůžeme ani splnit. Tak, vyrostl nám kohout, to je super. Tak, tady máme něco rozbitýho. Tak to potom opraví. Tak, ty můžeš jít na záchod a můžeš si hrát třeba tady. Co nám to tady zase běhá?
Zase nějaký lišák. Já tady nechci ty lišky prostě. Tam tady budou krást vejce a... A co já s tím? Tak, milovat se. A můžeš rovnou spát. Tak, ty objednáš opravárenské služby. Siminka Laura se narodila, aby zvládnula kladivo. Měla by konečně přijmout fakt, že má v oblibě kutilství. Asi ne. Tak, tam to si dodělala. Jo, prodáme za 172. Půjdeš uklidit zkažené jídlo. A uvaříš něco... Třeba ten puding. Tak. Ty můžeš jít spát. Ty taky spí. Vem si rovnou porci. Přišel ten opravář? Nepřišel ani. Jak může být všechno opravené, když tady ani nebyl? Tak to byš opravit ty. Jak to, že se tam nemůže dostat? To se to jako celý seklo. Jak to, že se nemůžeš dostat k vaně? Ale venku už to nevytírej. No, takže to uděláme asi jednoduše. Prodat a koupíme jim novou vanu. Tak, a je to. Dojdi si na záchod a běž spát. Tak, už jsme snad asi podruhé zaplatili opravu, která ani neproběhla. Takže se nám to odečetly ty peníze teda. No nic, já to střihnu a půjdeme ještě nějak zkusit vyřešit ty houby. Tak, máme vzhůru Elišku, takže dáme... Ať se jde najíst. Ještě mě napadlo zkusit tu donáškovou službu, jestli by to nebylo tam. Kde to máme? Objednat donášku, doručování potravin a doručovací služba... Ne, tak to jsou hotový jídla, tak to nechci. Tak potraviny, tak. A zkusíme, jestli by to nebylo i tady. Malá houba tady je. Ale prostě ta ostrá houba tady není. Ne. Není to tady, takže nevím už, jak to najdeme. Tak, běž se taky najíst. A zkusíme, jestli teda dneska to nebude na tom trhu. Jestli to nějak třeba promění. Tak, vykoupat se. Vysypat smetí. Tak, dojdi si na záchod. A ještě teda zkusíme koupit semínka. Co tady máme? Bylinky, květiny, ovoce, zelenina. Teď já nevím, v čem to bude. Asi v té zelenině by to mohlo být. Zkusíme v té zelenině. Máme nějaký koláč, tak teď nevím, kam zmizel tady. Ten už je i zkažený, takže jde pryč. Otevřít. Ale pochybuju, že by tam zrovna byly tyhle houby. Otevřít.
Jo, máme mrkev. Jo, máme jenom mrkev, tak. Tak, už to opravit. A pojedem na ten trh. Tak, jsme tady. Tak, zkusíme... Jestli tady něco přibylo. Zatím mi to nepřijde, že by to bylo úplně jiný. Ne. Tak tady to asi nebude. Takže tady nic. A tady budeme doufat. Borůvka. No. Uzlující ochránce. Travná. Takže to asi nebude tady. Společenský pomlsek. Zelená houba, ale jinak nic. Takže nic. Takže tady asi taky nevede cesta. Tak, já jsem doma s Filipem. Pořád jsem nic nenašla, žádné ostré houby. On je úplně vyřízený. Takže se půjde na záchod a půjde spát. Já už vůbec nevím, kde ty houby mám najít, protože ani v obchodě nejsou, ani prostě nejsou... nikde, ať chodím různě kolem těch pozemků, v těch parcích a prostě takhle v té přírodě nikde nemůžu nic najít. Takže vůbec nevím, co teda, kde to mám najít. Kdybyste náhodou někdo věděl, kde ty houby mám najít, nebo kde prostě rostou, kdybych na ně mohla narazit, tak mi to určitě můžete napsat do komentáře, protože budu moc ráda, protože bez toho tu pochůzku prostě nesplníme. Takže tak, ještě počkáme, až ona tady to došije. Tak, už to došila. Jo, prodáme za 150, pořád nám ubývají peníze. Protože jak furt něco kupuju, snažím se něco najít a tak. Takže já tady ten díl ukončím a kdybyste náhodou věděli, kde ty houby sehnat, tak mi napište prosím komentář, budu za to moc ráda. Mějte se krásně a zase příště se těším. Ahoj.